Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Profesor Milan Nakonečný se narodil roku 1932. Dnes je významným psychologem, autorem řady knih a pedagogem na vysoké škole. Nikdy za svou existenci nebyl členem žádné politické strany, zejména ne té komunistické. Za své postoje si prošel mnoha příkořími. Toto je jeho příběh. Jenom na začátku zeptám na rodinu, na rodiče. Ano. No tak matka prakticky až téměř do začátku 50. let byla v domácnosti. Otec byl právník, vystudoval práva a pak vystudoval ještě kromě toho nějakou střední zemědělskou školu. Takže si pamatuju, jsme potom za války bydleli na vesnici, pak jsme byli bombardováni, tak otec sekal pole prostě, byl notářem, jo. Pan notář a sekal krásně, my jsme si všichni divili, kde k tomu přišel. Jo. No zajímavý na mé rodině, zejména na mém otci, na to jsem velice hrdý, je to, že otec byl ukrajinský důstojník nacionalistický, to se říká naprosto otevřeně, který utekl před bolševiky, přes Polsko. Takže byl vlastně emigrant, který ovšem pak se tady jako velice dobře adaptoval a mluvil perfektně česky. A měl spoustu zajímavých přátelů Ukrajinců hlavně, kteří nás navštěvovali a otec mi vyprávěl těch poměrech, takže jsem si své, kterou svou orientaci ideovou, na tu měl velký vliv můj otec. Já se jenom zeptám, on přišel teda sem po válce těsně v tom 18. 19. On sem přišel, myslím, v 20. roce. A jak se ocitl v těch Horoživicích? To bylo, přišel s někým? No, on studoval práva a když vystudoval práva, tak byl v Horažďovicích, dělal koncipienta advokátního, ten notář, už nevím, jak se jmenoval, pak ho zastupoval za války, nějakou dobu asi rok, to byla advokátní kancelář přímo na náměstí v Horažďovicích, takže otec se tam vlastně, to bylo jeho první, po vystudování první zaměstnání, notářský koncipient. Tak ty jste se potom jako docela často skyhovali kvůli tatínkově praxi, počítám, že... No tak on byl potom jmenován v Třeboni. To asi já nevím, jako, proč to bylo, asi to pokládal za výhodnější, až za Třeboni rok a celkem. Mně se Třeboni strašně líbí. Každý rok se tam nejméně jednou podívám. No a potom ty koncipienti měli možnost, nevím na základě jakého řízení se stát notáři, ale potřebují nějakou praxi koncipientskou. Tak potom byl posléze otec se dostal do Budějovic a v Budějovicích byl teprve získal notářskou koncesi právnickou a vykonávali v Táboře za války, což byl jako nevýhodný, protože jsme bydleli v Budějovicích, otec jednou za týden, že to byli tehdy, se pracovali v sobotu, tak jednou za týden jezdil za námi do těch Budějovic. A pak že to po válce hned to nebylo možné, tak asi v roce 47 po válce konečně si se usadil v Táboře, jsme se přestěhovali do Tábora. Do bytu po gestapákovi. jak se jmenovalo to město, odkud byl táta? No, otec se vystudoval ve Lvově a on to bylo trochu složitý, protože otec byl z Haliče, která tehdy patřila, že byla rozdělena mezi Polsko a respektive mezi Rusko a Rakousko-Uhersko, a Lvov patřil Rakousko-Uhersku, myslím, v té době. Takže on vystudoval ve Lvově, vystudoval ve Lvově gymnázium pouze.
Takže byl navrhovaný na vojnu jako rakousko-uherský důstojník záloze, ale protože byl Ukrajinec, protože tam v Haliči byla většina Ukrajinců, Poláci tam byli v menšině, upadl v Rusku do zajetí. No a když tam proběhla revoluce, že proběhla tam rusko-polská válka, tak než prostě tam se ty poměry nějak jaksi ustálili a než to bolševici obsadili definitivně, tak tam nějakou dobu byla Ukrajinská republika, kterou napřed byl hetman Skoropadský, a potom toho Skoropadského nějak, protože on příliš kolaboroval s Němci, tak ho ti ukrajinští nacionalisté odstavili a byl tam jaksi v čele prostě toho samostatného státu byl hetman generál Petliura. No a otec byl důstojníkem u Petlury. A nějakou dobu, než byl u toho Petlury, tak byl ještě v Děníkinově armádě, pač já si pamatuju, že bohužel při tom stěhování jsme o to přišli, měl propustku podepsanou Děníkinem. Jo. To byla jako rodinná památka, kterou jsme uchovávali. A nějak se to ztratilo prostě, bohužel teda. A ta vesnička nebo to městečko, jako odkud se... Barič se to jmenovalo. Přímo, ano. To byly tam, jako byla ta jeho rodiče, kteří tam byli zemědělci. A ještě, jestli byste řekl i něco o mamince a o její rodině? No tak maminka pocházela z rodiny, proto byli bydleli v těch Babinech, protože tam byl velký nádraží a její otec Antonín Nacházel, tak ten tam byl zaměstnán jako údržbář nebo jako zámečník vlastně na té dráze. A matka tam chodila do školy a po vystudování, po absolvování základní školy, tam byla taková zvláštní škola, klášterní škola pro dívky, tak tu absolvovala, tam se seznámila s otcem a pak jako žačka, teda, myslím, že už byla po absolvování. Z kolika jste sourozenců? Jeden jediný. A když se vás zeptám, jestli si vzpomenete jakoby na nějaké příběhy z dětství, jako něco jak nějakou lumpárnu, třeba klukovskou, jako... Měl jste kamarády? No jistě, měl jsem hodně kamarádů. A, no tak vzpomínám si prostě na jedno, tak to bylo zřejmě možná základ mého tady velice intenzivního sociálního cítění. Si pamatuju, jak jsem šel jednou s otcem. My jsme byli prakticky v centru, se dá říct. A tam byl takový park, který tam ještě dodnes a už je úplně změněný. Šli jsme prostě jako do otec, který pracoval na náměstí v Třeboni. A šli jsme po cestě a tak jako mírně pršelo a proti nám šel člověk, který měl přes rameno hozený prostě boty, takový polovysoký boty šněrovací. A mě bylo divně, jako proč v tom dešti to nese přes rameno, bylo celkem chladno. Tak jsem se otce zeptal, otec říkal, no víš, on je hrozně chudej prostě a ty boty si šetří. A já do dneška si to pamatuju, teda do dneška mi to uvízlo prostě v mysli a mám nějak jako hodně vyvinutý prostě cit pro sociální nespravedlnost. Hrozně mě to prostě dráždíte. A pokládám za hrozný problém prostě celý západní kultury a křesťanství zvlášť prostě, že přes obrovský pokrok kulturní, hlavně civilizační, není schopen vyřešit prostě to, že si to hrozně nespravedlivý. Že tam je moc chudých lidí prostě a příliš málo bohatých, tady vlastní obrovský procento. Že? A měl to sociální cítění i tatínek s maminkou? Takhle. No matka v každém případě ano, tak u otce, já jsem o tom nikdy moc nehovořil, ale u otce ano, a pak si vzpomínám ještě na jednu stávku, to bylo myslím v roce 1938, když nás začal chodit do školy v Třeboni, tak tam se viděl poprvé manifestaci nějakých žen, taky nějaký chudý ženy, kde tam manifestaci četníci rozháněli. Na to se taky pamatuju. To ještě vidím do dneška, prostě, jak ty četníci rozhánějí. Já jsem tady, vy jste říkal třeba ty sociální příběhy, takové ty sociální nespravedlnosti. A máte třeba i nějakou vyloženě klukovinu z té doby, ze svého... Jo, tak to mám, no, tak já jsem byl takový trochu handicapovaný, protože mě matka vždycky oblíkal těch námořnických šatiček, že jo.
jako nebyl zrovna, tak bych řekl, pro roli prostě v klukovské skupině, že jako nejlepší. A jednou si pamatuju, že byla matka zoufala, když jsem jako chodil s klukama koledovat, že paní mámo krásná, ale je kousek másla, protože jsem domů nějaký koledy, že nějaký vajíčka nebo co, tak byla matka zděšená, že jako syn teda, že buržoazní rodiny, prostě chodím koledovat. No i tak jako s tím, tam jsem se samozřejmě první lásku v Třeboni, že jo. Na škole jsem chodil si do druhé třídy, tak to tak nebyla klukovina, ale hodně jsme tam jako s klukama prostě, pamatuju, že jsem měl jako v takovou jako unikovou trasu, už jako došlo k nějakému válčení, že jo, tak, a já jsem musel prchat, tak, a ty dveře tam ještě nedávno existovaly, byly takový železní dveře, a tam byl takový jako ornamentálně, tam takový prostor, který já jsem se naučil rychle prostě přelejzat, vždycky prchnul. Jsem se dostal k těm dveřím železným, to byl vchod na zahradu, do rům byl vchod jinde, tak jsem vždycky jako bleskově prolez s těma dveřmi a tím pádem už jsem se mohl posmívat, že o čem taky mě tak jako moc klukovní to nebylo, protože já jsem tam v té Třeboni, že byl, v podstatě jsem začal chodit do druhé třídy a pamatuju se, napřed jsem chodil do staré školy, to bylo blízko náměstí, před Budějovickou branou, myslím, že se to jmenovalo. Byla velká, krásná škola. A tam prostě potom tam postavili novou školu. Ta Třeboň teď vypadá úplně jinak než tehdy. Prostě tam to jako bylo malý městečko, takový poklidný, teď je to něco úplně jiného. No a jednoho rána prostě jsem přišel do školy a byli tam německý vojáci. Že? Takže bohužel. Ještě si pamatuju, já jsem taky jako dva takové pocity prostě nespravedlnosti, ještě druhý. A to spočívalo v tom, že když jsem byl do té první třídy, tak vždycky v hlavní přestávce, že mi rodiče dali ráno korunu a jsem si kupoval párek s rohlíkem. Že? To školník vždycky tam měl takový kotlík a kdo chtěl, tak jsem mohl koupit párek. No a chodili jsme v takovém jako kruhu, že? po té hlavní chodbě, kde jsme jako konzumovali ten párek koupenej. A byla tam nějaká taková žena selská se šátkem na hlavě a vytýkala tam velebnímu pánovi, který učil náboženství, byl takový hmotnej chlap, asi 2 metry vysoký, silný. A on vytýkal prostě, že nějak dal klukovi jímu po hlavě, a že to nepřeje prostě, že to bylo opak. Tak nějak se tam jako hádali a bude paní, vy toho naděláte. A já jsem šel zrovna okolo a on mi dal pohlavek prostě, aby demonstroval, jako, že to nic nebylo. Že to teda byla rozkuč jako rána. Že jsem prostě jako se nějak jako zapotácel, že jo. Ta párek jsem statečně udržel teda, ale prostě na to si vzpomínám prostě jako, že zrovna na mě demonstroval, jako, že o nic nešlo, jo. No tak okupaci jsem zažil vlastně v té Třeboni, že tam jsem zažil ty první německý vojáky, pak jsme se stěhovali do Budějovic. Na konci války teda opravdu jako nám šlo 2x okejhák. Nebo 3x dokonce.